To je velký boreček, mám z něj opravdovou radost. To je ryba, jak má být, no prostě neuvěřitelný, krása, fakt krása. Přišel po ránu podívat, to je neuvěřitelný. Takovýhle krásný kousek. Krásný, no. Parádní áčko, prostě luxusní. Je to bombice, mám velikou radost. Parádní amurek. Nádhera. Jdem hrát dál. Krásnej osmdesátníček rovnej, paráda, jsem naprosto spokojený, no snad lepší den už jsem jít nemohl, to jako je bombice. No. Lisátko, no, jako prasátko. Tak jak to má být? No prostě, tohle teda dneska bylo Kongo. To bylo super Kongo, přátelé. Véčumim. Nádherná ryba, no prostě. Roky úsilí jsem teď prodal během posledních 10 dnů. Jste neskutečný. Ty malý revíry, úplně malinký, jsou úplně neskutečný, co umějí vydat. Jenom na to přijít, věnovat tomu čas.